tačínka už. No, to je aspoň přijídání. Tak, děťátka, kluzlátka, usmějeme se. Teď vyjíždíme. Tak. Máme autobus jak letadlo. Jo. Ještě tu servírku tady. Chci jenom vyzvedat kameru, abych vůbec ty děcka viděl. Tamhle jeden plave. No, takovej velkej, no, tak na něj napálíme. Ale myslím, kdy se vrátíme. Možná nikdy. To je Titanic, ty. Dobrý den. Odkud vy jste? Z České republiky. A z kterého města? A kam pak jedete? Do Anglie. Do Anglie, a co tam budete dělat? No. Pro městání. Budeme chodit do školy. Vy tam budete chodit do školy. A v kterém městě tam budete? Tak vám přeju krásný pobyt. Čau, ahoj. Vítáme vás u dnešního zájezdu do Velké Británie. Asi za... Tři čtvrtě hodinky už budeme v Doveru a pak pojedem a navštívíme ten Dover a pak pojedem do Hastings, tam pojedeme za rodinama a budu spát. A jenom vás upozorním na jednu věc, jsme v Anglii, takže když přicházím, tak se nejdřív dívám na kterou stranu. No, pravo. No, pravo. Takže to mi nepořádek koukám. Levo. Je to auto? Doprava a pak doleva. Doprava a pak doleva. My name is Chris. Wow. Please call me Chris. Okay, do you all have paper? Yes? Fantastic. Get a piece of paper. And write your name. Okay? My name is Matina. I have one brother and one sister. My favorite food is pizza. I love animals. My favorite sport is basketball. And I have one cat. One cat. Ah, what is your cat's name? Katie. Katie, okay. Jsi šmeta. Já mám doma víno. Počkej, musíš pomalit, aby se mě to nehoubalo. Děkuji. Ahoj. Ahoj. Tak jo.
učitel natáčí, já jenom pojďá. Black. So, if you did anything in black, vajíčko tady může být, můžete si dát, všichni si mňom, pojďte si dát, pojďte všichni. A já umřu. Tady je taky, je to všechny, pojďte všichni do úpany učitele, tak pojďte. Tady tohle, hej, ne, dáme si to, pojďte. To vypadá jak sopel. Ne, pojďte, dáme si to. To je tráva, pojďte. Jedem, 3, 2, 1, teď. Pane učiteli. Je to vypadlo, ještě jednu. Dobrý, já mám hrušky. Mám hrušky. Já ho chytla. Hnusný? Tohle to bylo. Hej, já mám zelenou. To se natáčí tyhle informace. Dobrou chuť, pan učitel. Ne, to je furt, co jsem už. Zubní pasta je, to je dobrota. Jo, zubní pasta je, ale tak začne pálit potom. Tak teďka já. Veselý bombóny, koukou. Já jsi taky pan učitelko. Hej, co to máme? Nějaký zradky, pověz. No i to je dobrota, to sex pasta. Je nejlepší, kam. Hej, co jsem měla mít? Já to nepoznávám. Hrušku nebo cože? Hrušku? Hruška. Teda citron. Dobrý. Citron. Citron nebo? Citron nebo lavend clippings. Co je lavend clippings? Lavend clippings. Trávník. Jo, no trávník to je. Tohle citron fakt není. Já mám, počkat. Vám můžeš jít zpátky. To víš, že? Další vzácný exponát. Hej, toho znám? Hej? Divná ryba, že? Dobře. Vyfoďte mě pak i když tak na můj. Dobře. To je ale had. To je had. Pane učiteli. Tak mám, taky menka. No, proč tam nejsou lidi? Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Ty. A ne to. Je. Dobrý den, pane učiteli. Jo, asi vám nic taky. Ježiš, pane.
Čema na brigádě. Ale to vůbec není nic hezkýho teda. To je pítel brambor. No, pěkná. Pěkná. Výborně. Výborně. Už jsi zl boty a šel tam? Já jdu tudma. Tak ty šel v pasti. Ne, tak to jsou mi! Počkej! Nastoupá ta voda, no? Andrášku, jak ti tady jdeme zpátky na Štírý moře, těžko jsme tě hledali. Ano, ti to lidi to nejlepší, aspoň na letou palucí. Ojoj. Budete všichni mokří a kastrovadí. To je Afričan. Dobrý. Tak to Yeah.
Thank you.